No, Kristian, jaký Kristian s ní přidává? Kristýna Kristý. Drain, Kristý, jako Kristina. Kristýna, Kristina. Kámo. Kristýna, Guset je počkej, to je vrah. tvoje? No jo, tak on s ním furt přidává ten Kristý. Já si ale přidává, Kristýna. Kámo, je to Lukinátor znova, je mi to jasný. Mně přijde, že je to ten daný expert. Já nevím, kurva, čemu se furt směju. Jo, je to Guset! Ne, není to Guset, on Je to má Daniel modrou Expert. Ne, košili. Ne, je on to... má modrou... No jo, hej, já nevím, jak se jmenuje, je to asi Kristián. Počkej, to je Kristián, tohle to uhní, vole, zabiješ mě. Já vím, že teďka udělám či za nás chvál. Proč je to tak vtipný? Nevím. To Erik ne, proč? Pomoc, ne, Erik ne. Erik ne. On se na mě napojí a já ho zabiju. Kdo je? Já už na tobě jsem napojený. Ale Erik! Tak jo, prostě, hej, potom, na tohle to, stopni si sem. Já vole. Please, legendary. Ty vole, to je... No, to je, no, fuck off. To je on, to je kámoš z Pardubic. A... Ten Erik je kámoš z Pardubic. Hej, kámo! Ty ho naprosto nesnáš. Ty říkáš? Ty říkáš? Dali nek plus... Dej, dej. Kámo, dej mu to, dej mu ne. To. Ne, já mu to nedám. Dej expertovi to. Já nedám mu ten predátor. No to je. Počkej. Počkej, je to asi Lukinátor, nebo zase ten asi Daniel Expert, jak byl teď. To, tam, to není. No, jako ty... Jestli mě teď zabije, tak já mu nic nedám. Jde mě ho vydírat. Ty budeš ho vydírat. Jo, ale vydírej ho, že jestli tě zabije, tak to není. Lukinátor, hej, kámo, Lukinátor je vrah. Ne, Lukinátor, ty to fakt není. Jsi ten Guset. Jak se nemůžu ani dostat nahoru. Hej, ale teď to. Lukinátor to fakt není, je to nějaký debil. Jo, je to tady ten retard. Já nevím, jak se jmenuje. Ten, co mě honí, to je on. Tak to můžeš vidět. Prepo mě házel knife, ty vole. Je to on, kámo, uhni. Měj se s bojem, skapej si tam. Ahoj, Gusete. Hej, to je ten Daniel Expert, volej, počkej, jsme ten Daniel Expert. To není, jo. Ne, ale jo, je to ten Daniel Expert, počkej, on má takovou modrou košili, ne? Ten modrý, to, Daniel Expert nemá modrou Počkej. Modrou košili. Já jsem si koukl, jak vypadá Daniel Christian, to je ta Kristýn. Jo, to je Kristýn. To byla Kristýn. Ne, byl, kámo, hej, já už se prostě nebojím toho Lukinátora. Hej, víš, dneska spolužák pošle, to je velká otázka. Hej, kámo, tady jde o to, že já už toho Lukinátora přece nebojím, víš proč? Jeden důvod, protože ty na něj můžeš hodit tu bombu a ta se nezneviditelní. Jak to myslíš? Prostě je to ta prank bomba, ty když ji na něj hodíš a on si dá toho ghosta, tak prostě ta, on se zneviditelní, ale ta bomba ne. On se teď zapl Skype, nebo co se stalo? Co? Proč? Uhni, kur... Kámo, já ležím. Tady se úplné blbosti. Hej, mě napsal můj bratran. Luky... Lukinátore, máš dva síry, dej jeden... Pomoc, nechoď ke mně, ty pičo je Jo, blbá. Hej, proč po mně pořád ten... Protože Lukinátor tě má rád. Ty vole, nechoď za mnou, ten čas je tak debilní. Jsem mu řekl tisíckrát a za mnou nechodí. Já tě zabiju, ale prostě. Hej, ale já ho zabiju normálně. Hej, kámo, já si já víš co, já vím asi, kdo je. Rád, já vím, kdo je. Víš, jak mě ale srál. Jsi idiot. Víš, jak mě srál, jako ale on to nebyl. Kdo to byl? Já nevím, a Hniru skapal ve sklepě. Je to Juice, akorát s modrýma vlasama. Guset s modrýma vlasama, jo? Jo. Dostane hlavu. Hej, kámo. Ty jsi kde? Ty jsi, jo, tady jsem. Tady jsem. Jo, počkej, já tak vytáhnu mýho best friend forever. Tak, buf. Už? O, tady se teleportoval. Co ty teleportoval? Headshot. Ten Guset. A ten gu...
No moje oči, ale víš, ono jde o to, že jak mám tolik očí, tak já prostě vidím všechno, já vidím, kde je a nikdy neminu. To proto mám tak přesnou střelu, protože mám oči na sluchátkách, oči lítající za mnou a oči v oči. Jo, a taky oči na brnění, takže já mám prostě, hej, já tak více nejležitější, mám oči na očích, takže ten, kdo nemá oči na očích, je retard. Třeba ty nemáš oči na očích, ty máš takový, tak jakože... Já jsem se teď podíval do země, škoda, že to nejde vidět. Takže jsem smutný. A do prdele. Tak ty nemáš oči v očích. Tady už přichází rodiče, ani znáš, když přijde rodiče. Tak je prostě chyť tam dole a vyhodě z okna. Nebo takhle, tátu prostě. Já nebydlím, pane Laku. Ježíš, no tak prostě vy to. Hej, tak už... Tak to... Rodinem to mě. Kámo, Lukinátor je vrah, vole. Tentokrát je to fakt Lukinátor, já už to prostě cítím v kostech. Já se zase bojím tebe. Tak jo, no. Já nemám problém, kurva. Já se bojím všech, všichni jsou vrazy. Protože Lukinátor je šerif, nejspíš, já nevím. Tohle tak jo, ale... Kámo, ta slaninovka chodí za mnou, seš to ty určitě. Já už to vidím. Pojď sem, kam šel jsem? Ty vole, pojď sem! Pojď sem, kam jdeš? Pojď sem, já jsem s tobou ještě neskočil. Ty jsi první. Skapej! To bylo. Skapej, gusete! Pojď sem! Ne, počkej. Kde? Hej, počkej, hej, dáme ten guset, to je... Ty vole. Oni tě zastřelili? Kámo. Tě zastřelil, že? Co to je? I hate fire. Jo, on to, on... And I hate you. Kámo. Co to bylo? Já nevím. A tohle ten... Jak tě mohl zastřelit? Já nevím, hej, ale do prdele, ten má nějaký skurvený ABčko, protože ten na mě ani nečuměl, ty vole, ten na mé... Nevadí, kámo. Vaše end? Ne, tak vezmu. No tak takhle, ona je tady to strašně blbá, tam to... No tak, ale, no okej, okay, tak. Kámo, že ty seš teď vrah, já už to vím, ty vole. To já mám jenom 18%. No, já mám 1%, ale ty seš vrah 100%. Ne, já už vím, on střel mýho best friend forever. Ne, kámo, vím, kdo to je, ta culikavka! Ne, je to Kristián, já ho zabiju. Kristián. Proč on chodí pořád ten Kristián jako první po mně? Protože ty jsi nejlepší. Je to Kristián, jo? Já jsem ten nejhorší na tom světě. No jo, Kristián, hej, ale... Já prostě nebudu střílet, já prostě jsem šerif, ale nebudu střílet, dokud tady ty neuhnou cesty. No tak ať si skapu ty guseti. Lukinátore, uhni mi z cesty, sakra. Hej, tak jako já nevím, prostě koukej se mi do všichni. Lukinátor je odsouzen. No! Já nechci trade s tebou. No. Počkej, kde? Kde je ten noobík? Počkej, ne, to je Lukinátor. Hej, kam šel, kurva? Jo, tamhle. Lukinátore, sorry, neuhnu si. Pivo, hej, kámo, tak to mám dost. Uhni! Retarde! Kámo. Ty jsi vůbec ale nedržel tu pistol v ruce. No, hej, víš, o co nespíš? Já jsem zabil mýho BFF. A ten mnohem lepší nějaký trapný skelly, vole. Jo, skelly, jo. Hej, tak se nám ještě koukni, prostě ono mu nám smrdí spod paží. Jo, no. No tak biolapka. No tak biolapka. A jasný. Čumí ti. Čumě mu oči z očí do očí. Dokonce jsem mu vlezl aj do oka. Hej, kámo. No. Mám takový, hej, budem si z Daniela experta dělat srandu. Tak jo. Kámo, tohle to bude, no dopiť. Já na to seru, já jsem měl 18% a teď mám najednou jenom 10. Je to normální? Jo, protože se připojili hráči. What the heck you want, asshole? Už to dávají na tebe. Kámo, gusen je vrah, kámo! Jaký? Oh, já nevím, tamhle ten, jde za mnou, hází knifey. Kámo, tohle to prostě bude... On zabil Daniela, experta. To je tenhle noob, jo? Jo.
A on zabil šerifa, to je ale vzácná. Ole, ole. A už byl hned No počkej, to je ten šerif, který tě zastřelil. On tě pohřbil, kámo. Jo počkej, ten noob. Nepohřbil, já ještě žiju. No, já čumím na válku. Hej, čím tebe ten Juest, který měl modré vlasy a jeden. Kámo, do prdele, tak ti bude mě. Hej, víš co, já ho vylákám. A ty jdeš pro Ganu, prostě pojď pro Ganu, dělej ty retarde, jdi pro Ganu, já tady chcípnu, já tady chcípnu kvůli tobě. Ty vole, a ty luky na to. Uhni, ty retarde. Ty jsi mě skopnul. Ne. Já jsem taky chcípnu. Ne, kamo, ten gusr mě zabije, já už to vidím. Já si ho dávám pryč, protože on mě určitě sejme, teď ten... Sbohem. Jaru sem, tady mě nezabije. Pust mě tam kurva, já jsem se stak. Dobrý. Už se střílí? Jo, dobrý, už je mrtvej, dobrý, už se zabije. Tak a já teď počítám příklady. Kámo, tohle to bude... Ty to možná nevíš, ale já už tady takových 20 minut nahrávám. Ano. A to je dobrý. Tak očkej, já jsem musím stoupnout takhle před mě očičko, tak. Ačkej, tak. No a takhle krásně vypadám. Proč mi všichni čumí do, co ta holka dělá? Já jsem obklíčen. Krist. Ne, ty máte luky na to nedakové. Já mu to. Hej, oni počkej. Mi nadávají, že se mám hýbat, ale to nejde. Oni mě obklíčili. No a teď ještě mě zhodí Juest. To je úplně nejlepší. Ty vole, kámo, ty jsi murder teď. Hej, víš co, ne, prostě, já teď prostě prolomím to. Jako, proč jsi zase zhodili? Já nevím. Proč? Ty jsi skapal? Ne. Oni mě jenom zhodili, a kdo má vůbec pesto? No kusecká pála, já ji mám, a ty seš mrdr, jdu tě zabít. Ty mě zabij. Tak jo, jdu tě zabít. Tak co si to dělá, pojď. Já ti prostě, hej, ne, gusen je vrah, kamo, gusen je vrah, podle mě. Fakt? Jo. Čau. Ne, ty seš vrah, ty seš vrah. Ty seš vrah, kámo. Kde zas? Co to bylo, kurva? Kamo, já nevěřím, buď ten guset, anebo ty. Anebo co tam kurva dě... Hej, do... Co tam dělá ten co? Nechte ty uchylány. Pomoc, ten Kristian pořád chodí za mnou. To není Kristian, ale to je ten. To je ten Daniel Expert. Ne, Daniel Expert je s tou pičovinou na hrudě. Ale on už tady ani není Daniel Expert. Ano, to je to, aha. Ale ty jsi ho přivolal zpátky, Mira, jestli se na tebe připojí. Ne, kamo, je to Lukinátor. Ne, ty volá, ten Lukinátor už mi leze jako... Já bych ho rád... Hej, kámo, víš co, jakmile on se ke mně přiblíží, prostě končí, kurva, on končí, jakmile se... Ne, kámo, já prostě zdravám, měj se s bohem, chcípni Lukinátory, já tě nemám rád prostě. Já prostě, hej, kámo, jako no offense, ale prostě já to Lukinátor, on prostě mě vždycky vyděsí. Ne, Lukinátor je vrah! Jako fakt? Já nevím, ty vole. I kdyby byl, tak už dostane hlavu. Ne, ty jsi vrah! Tam jsou mrtvole za tebou, kamo! To já nejsem, byť to on zas... To někdo se z sebe zastřelil. No to guseti, vole, guseti si nevěří. Jo, guseti už si nevěří léta, proč za mnou chodí guse? Za mnou chodí culikavka. Za mnou chodí celá... Za mnou chodí celý národ. Celý národ. Ten Lukinátor. Uá! Ne, počkej. Kámo, já doufám, že jsem si nerozbil sluchátky, jak jsem s tím hodil. Okej, okay. Hej, já se jdu někam kouknout. A jestli tam bude duch, je to známka, že Lukinátor je vrah. Tady. Seš to ty, seš ty vrah, kámo. Vím, že seš. No to jsem, no to. A já tě musím najít akorát, vím, že teď seš už prostě. No jsem, akorát mi zbývá 20 sekund. Ty vole, no a chci si vtipnout věc, tady všichni lidi jsou tady se mnou, dva vole. Prostě prudí mě tady, já zabiju Lukinátora, jenom tak, jestli ho najdu prostě.
když on je už mrtvej. Dobrý, tak se ho zabil, no, konečně. Až tě najdu, jak prostě dostaneš hlavu. Prosím, že jdeš za mnou. No tak sakra, kde jsi? No, škoda. Prdele. Mě zbývalo ještě... Ty jsi skapal? Ne, já prostě myslím. Jej! Aspoň jedna stránka pro mě. Velká. Postáčí, když... Ty vole, já mám normálně uchylku na to, aby jsem hýbal s těma úplnými sluchátkama. Kámo, víš, co je uchylný? Tvoje hlava, která vypadá jako ořezaný péro. To je vtipný. Ne, fakt, no, to je jako... lehni až zle. Au. Prdeni. To je úplně vtipné, ha? Tohle to bude moje nejvtipnější epizoda ze všech. 1%. Coming soon, co je sakra tohle, no jest, kámo, já bych... 1%. Důležitá věc. Kámo, Gused je vrah, ne Lukinátor je vrah, kámo. On podíval se na mě, ale že zmrzlinu. Bojím se ho. Lukinátor je vrah. Je to vrah, kámo. Kámo, nikdo není. Prostě Lukinátor je vrah, protože i když tam někoho zavraždili právě, tak on liže zmrzlinu a kouká se na mě, takže vždycky. Proč já vždycky? Proč já vždycky neslyším, když někoho nevím? Kámo, já prostě na něj hodím... Kristian naprosto. Kámo... Tak Jules, Lukinátor... Kámo, to už to víš, že on to kámo, já se bojím Lukinátor, on prostě na mě kouká... On to není, teďka někoho zabili. To je mi jedno, prostě Lukinátor to je, on mě hodil decoy. On mě hodil tam jede decoy a prostě teď tam jenom bouchá a zabijí. Ale on mě reálný vrah je Lukinátor. Jo, najednou se začíná hýbat. No. Vidíš ty smrtící oči? Ty chladný, smrtelný oči. Jaké on má vůbec oči? Černý a úsměv. já hele, mám dobrý. Lukinátore, já si jdu pro ganu a jdu tě zabít prostě. Protože... Kdo se stali vraždy? Roku 2020. Kámo, Lukinátor je vrah, je mi to jasný, když prostě... Okej, tak není. Lukinátor není vrah. Kdo to je? Já nevím, vole! Ale mě by zase dali volhackem, tak co? Kámo. Já vím asi možná, kdo to je. Salar... Salazar died. No, nesnaším, nesnaším. Nebo možná Kristián. Kámo, to jsi vzal ty ten coin teďka? Ne. Do prdela, neblízko. No možná jo. Tady taková vraž... Tady je pistol! Kámo, aby se pro pistol nastrat. No jo, Gused! Počkej, ale já jsem ho neviděl. No, prý má Gusta. Gused, který má Gusta? Počkej. No jo, Ghost, ty vole, krem koukni do inventáře, tam má napsáno Ghost. Já jsem jedno... Kámo, on nemá Ghosta, ale... Ghost! Ty vole. Ty vole, takový... Počkej, on za mnou byl nebo nebyl? Nebyl, kámo. On má těch Ghosta. Nemá. Ghost. On má Ghosta. Já se dívám na jeho inventář a on tam má jenom fusta. Tak si slepej, hej, tak až se koukneš na to video, uvidíš, že tady je napsáno prostě perk Ghoste. Ghoste. No jsem zvědavý, jestli ho vůbec to video uvidím. No to video uvidíš, protože tady to opravdu rekordu a nedělám si to, kurva, kde ta kana? Jo tamhle. Pozor, nechoď tam! Jo, on vidím. Tam je za rohem! Já ho vidím! On po mě jde házet nožík! Pomoc! Dobrý, už nemusím. Uhni! To je co za blbost? Uhni, já nevidím! Já! Gusr jde po mě házet nožík! Já, dobrý, nezabil mě. Proto mi neřekl, že tam byl Ghost. Ghost, jako fakt, Ghost? No. Hej, tak já ti to napíšu potom, jako to nalaps, ne, Ghost ne. G, U, O, S, T, E. Ghost tam má. Easy win. Luki, hej víš co, Luki, počkej, do pí. Počkej, daj to pojď, office dvojka, prosím! Já tam mám to. Tak jo, hej, víš, já to napíšu prostě. Já se tam vždycky bavnu. Napíšu dlouhý, ale nepíšu. Poprvé, že dostávám stát. Seš
vrah vždycky a nem... Počkej, my, ne, my, ne, počkej, tvrdí tam napím, ne my, nim, my to z, mě, it. Dobře. Co? To prdela, pomoct. Oh, ne, pomoct je to dress, s čepkou, ale nebo je to tam no já, ne, kámo, je to fakt uset, to fakt uset. No, chodí všichni. Ty vole, je to... Ne, jopi. Já na to... Ryb stůl, nebo čo tam jebeš? No, ne. vedle toho kamerypu. To znamená divně. Ne, víš co? Já si mám poslední kolo. Nebo možná ještě, možná dvě. Uvidím, hele. Jako podmínka je to, že bude Lukinátor, anebo ty budeš vrah, anebo já. No. Jinak tě prostě zabiju. Hej, prostě pokud... Jenom tak já chci, aby Lukinátor byl vrah, protože on prostě, já prostě ho nesnáším s tímhle tím a jakože no offense Lukinátory, ale já prostě musím zničit, aspoň jednoho prostě musím zničit, když má toho ghosta. Hej, jenom jak okej, okay. Tagi, okej. Okay. Já, tagi, u, tagu, je, tagi, my, tagi, to, tagi, u, tagi. Prdele, tagi. Je mi to u... Je mi to u... Ubi mi to, kámo. Je to mi u... Je mi to u, tagi. Je mi to u... Já vím co... Kámo. Zdechni tagu. Ještě k tomu to bude ten Lukinátor. No, teď jo, to Lukinátor. Kámo, je to Lukinátor, nemáme se čeho bát. Ten blondiák to není, jde to taky, nevím. Ten přišel se help. A najednou mi řekl díky. Ticho, Lukinátore. Já, ne, je to kusat. Kámo, proč mi přijde, že je to doopravdy Lukinátor? No protože, počkej, já půjdu prostě na expedici, pokud najdu nějaký duchy. Duch, jo, aha. Kámo? Není dobrý, je to dobrý, on to není. Ne, Lukinátor to není. Lukinátor totiž teďka zdechl. Hej, ho normálně zabil, ne? Přes to sklo tady. Počkej, on zmizel. Ne, je tady furt Lukinátor. Ale on mě není, on se bugl dovnitř. Počkej, on prošel sklep. On byl venku a tam nahoře normálně tím kontejnerem prošel dovnitř. Kamu... Hej, to je Kristián. Lukinátor vrah není. Ty vole, kdo to byl? Jsem si teď hrozně lekl. Je to Jules, je to holčič, je to prostě Jules. Gusetka. Je to gusetka, no. Kde je? Já tady stojím v hallway s Ganou tady v pařátu a dostane hlavu, jak se ke mně přiblíží. Není to tamhle ten, není to, ne, to je, je to Kristián. Ne, není to Kristián. Jo, počkej, ten guset je mrtvej, no, tak to jo. To je gusetka. Kde a ona je nahoře. V tom takovém pičovském. Já tady nechci kempit, ale sakra, přestaňte mi jebat do toho mikráku. Ten Jules je mrtvej nebo je... Oh. No ten Gused je mrtvej a já si myslím, že kdybych měl jistřel... Kamo, teď to prochází garáži, nebo jak tomu říkáte? Jo, garbage. Garbage. Odpadky. No jo, Gusedka. Jak tam byla, ne? Jo, šla tam, tudy. To radši tu pistol neukázat. Já i kamo sejmu. No, to je shot. Říkám prostě, I'm pro. No nic, takže milí, já si tímhle tím se s váma loučím. Tady s Dalinkem opět. Doufám, jestli se pobav... No jasně, já znovu guset. Takže... Guset proti gusety. Hej, pojď sem. Pojď sem, Dalinku, nahoru, na tu tabuli, pojď. Takže já tady takhle s váma, s Lukinátorem a s Dalinkem, kdyby teda sem vylez. Čum sem. Loučíme a Lukinátor, kdyby ty koukal... Fazer.
Tak jo, Fejzí. Tak jo. Takže my se tady s vámi loučíme, no a prozatím se mějte. Ano, tady i s full mrdem. A ještě takový dramatický zasnutí. Mějte se a čus.